Welcome to our channel. Takže čau ty lidi, jsem tady Defi Tomas od Nomivera a dneska tu mám Future Tag. Do tohoto tagu jsem byl zatagovaný od Dafiroga a je to vlastně o to, je to, já nevím, abych vám řekl na úvod, mě přijde tady ten tag takovej, taková fakt blbost, protože já moc nedokážu říct, kde se vidím za 10 let a tady ty věci, takže, ale tak když už jsem byl zatagovaný, tak to udělám. Takže první otázka je, kde se vidím za 10 let? Jo, no, tak to já nevím, jestli bych ještě pořád natáčel na YouTube. To už asi, no nevím, jestli mi to vydrží takhle dlouho, ale jestli jo, tak to bude fakt hustý. Každopádně bych měl pak už asi jiný kanál, předpokládám. Kolik budu mít za 3 roky odběratelů? Já nevím, jak to mám jako vědět. Jako je pravda, že poslední dobou ty odběratele zase tak rychle nestoupají, jako to bylo, já nevím, předtím. Ale já si myslím, že bychom takovou tisícovku do těch 3 let už mohli zvládnout. Jaké vynálezy ovlivní v budoucnu YouTube? To budou takový ty úplně vyspělý kamery, který nebudete potřebovat stativ, ale budou se normálně bouslat ve vzduchu. Ne, to je moje sci-fi představa o tom, jak to bude. Já nevím, jestli myslíte asi jakože tím natáčením. Takže už nebudu potřeba green screeny. A nebudu potřeba stativy, protože prostě to já vymyslím, tam se nebudu. Nebo nejradši to neslibuju, protože bych to nesplnil. Bude YouTube v budoucnu existovat? Záleží jak do budoucna. Jako jestli myslíte, já nevím, třeba do 10 let. Tak já nevím, jestli bude existovat, ale každopádně teď je tam tolik uživatelů, že si myslím, že jo, protože proč ne, že jo, vlastně. Jaké vynálezy podle mě ovlivní svět? Já nevím, tady to je fakt do firogu debilní otázka, já nejsem zase takovej tvé děda vševěda, abych věděl, co se bude dít co v budoucnu, za vynálezy, to fakt, tak to už po mně chceš moc. Čím se budu živit za 10 až 20 let? No, tak jako já fakt nevím, čím se budu živit, ale rád bych byl rád bych šel na hereckou školu. A kde by to nevyšlo na hereckou školu, tak bych chtěl na nějakou, nevím. Takže lidi, tenhle tak byl trošku kratší, je to vlastně od Dafiroga. A nevím, koho bych zatagoval. Asi nikoho bych nezatagoval. Protože já fakt nevím, koho bych zatagoval. Takže já se s váma zatím loučím a u dalšího videa. Jo, ještě chci říct, že chystáme takovej, nemusím vám to vlastně říkat, ale chystáme takovej sketch, nebo já ho chystám, ještě jsem to někomu neřekl. Ale bude to parodie. Ale potřebuji, aby byl sníh a momentálně je takový dost na hovno počasí, jo. Takže asi tak, no. Já se s váma loučím a zatím čau.